No, mým vzorem byla profesorka Benešová, která byla vedoucí patologie, dětské patologie, u které jsem pracovala jako demonstrátor, potom jako pomocná síla a pomocná asistentka, poněvadž já jsem nedostávala žádné stipendium a dostávala jsem prospěchové stipendium, protože jsem studovala všecko na Ačko, na jedničku a pracovala jsem na patologii a tam jsem taky brala peníze. A krom toho jsem vyučovala večer ruštinu a češtinu a myslím, že jsem musela sama živit.